Ahoj, vítejte u dalšího videa knižního banketu. Tentokrát jsem se rozhodla natočit jeden tag, je to tag Poznej fantasy čtenáře, který jsem převzala od Zuzky z kanálu Zuzka anotuje, na Instagramu ji najdete jako bookista. A mě tento tag zaujal, protože je to taková jednoduchá záležitost, díky které můžete poznat svého blogera, youtubera, najít nějaké doporučení a tak dále. Samozřejmě týká se to především fantasy knížek. Nevím přesně, od kterého youtubera tento tag původně pochází, nicméně právě Zuzka ho přeložila, takže vám tady nechám odkaz na její video, můžete se tam podívat a budu ráda, když mi necháte svoje tipy na třeba vaše knížky, které zaujaly vás, a nebo samozřejmě, když vy uděláte podobný tag, necháte mi dole odkaz, stejně jako k tomu vyzývá právě Zuzka. A hnedka první otázka, jak ses dostala ke čtení fantasy a co byla tvá první fantasy kniha? V tomhletom ohledu musím říct, že si nejsem úplně jistá. Já jsem od dětství vlastně celou základku poměrně hodně četla. A pokud jste třeba viděli moje video, ve kterém rozebírám krabici s knížkami z dětství a dospívání, zase vám tady nechám odkaz, tak víte, že tam bylo i několik zajímavých fantasy věcí a určitě jednou z takových větších a důležitějších knih, které si pamatuju. Tak byl první díl Pána prstenů. Tedy Společenstvo prstenů, který jsem četla. No, v podstatě v souvislosti s filmem, který šel v roce 2001 do kin a já jsem se totálně zamilovala do Elijah Wooda, takže prostě jo, četla jsem i Pána prstenů. Ano, přečetla jsem zhruba v nějakých 14 letech celý první díl Pána prstenů, tedy toho prvního dílu. Druhý už jsem nezvládla dočíst. Pokoušela jsem se o to, ale nějak mi to nešlo. No, a zhruba ve stejné době, co si pamatuju ohledně teda komiksů a magie a tak dále, kolem toho roku 2001-2002 začaly vycházet Čarodějky Witch. A ano, v té době už jsem na ně byla příliš stará, což mě ovšem nemohlo zabránit, abych si ten časopis chodila občas koupit a zajímala jsem se v té době o astrologii, takže takové ty jako znamení, zvěrokruhu, tarotové karty, to všechno vlastně jste mohli vidět i v tom videu unboxing knížek z dětství, prostě měla jsem období, kdy jsem se zajímala o tyhle ty ezokrámy. Takže Čarodějky Witch byly taky taková fantasy legrácká z téhleté doby. No a později teda přišel samozřejmě Eragon, to bylo 2004, to už jsem byla na střední, a zhruba ve stejné době taky Sabriel Ogart a Nixe, to byly takové moje základní pilíře mé fantasy čtenářského dospívání, řekněme. Druhý bod. Kdybys měla být hrdinkou fantasy knihy, kdo by měl být jejím autorem a jaký žánrový příznak? No, takže, kdybych měla být hrdinkou fantasy knihy, tak bych se nechala napsat Benem Aronovičem, a to do prostředí řek Londýna, ovšem nebyl by to Londýn, byly by to řeky Prahy, a byla bych taková ta strašně chytrá holka, která všem vždycky vytrhne trn z paty a to té české obdobě Petra Granta chodí zachraňovat zadek, takže něco jako Hermiona v Harry Potterovi, akorát teda ve světě řek Prahy od Bena Aronoviče. Tak. Třetí bod. Jakou fantasy knihu, kterou si přečetla tento rok, bys chtěla, aby si přečetlo víc lidí? Mně se hrozně líbila knížka Každé srdce je bránou. Je taková útlá a je hrozně divná, ale jako divná v dobrým slova smyslu. A já bych chtěla, aby si ji koupilo a přečetlo víc lidí, aby nám vyšly i ty další díly v překladu a já jsem se nemusela trápit s angličtinou, ve které teda jsem schopná číst, ale trvá mi to hrozně dlouho a když můžu, tak si radši stáhnu audioknihu, protože prostě je to pro mě pohodlnější. Čtvrtý bod. Jaký subžánr fantasy máš nejradši? A ze kterého si toho moc nepřečetla? Tak je asi patrné, že hodně poměrně dost čtu urban fantasy. A mám vůbec ráda i takové jako experimentální věci, což byla například Sabriel, kdy v jednom světě se vyskytuje jak magie, tak i takový ten klasický nemagický svět, odděluje vysoká zeď a všechno, co je na sever od zdi, tak je magické, co je na jih od zdi, tak je přísně technologické a magie tam vůbec nefunguje. Takže i takovéhle přechody mezi nemagickým a magickým světem, jo, to mě hodně baví. A moc jsem toho nepřečetla z New Weird, což je zvláštní, protože tenhle ten styl
kdy se magie objevuje v, řekněme, reálném prostředí. New Weird možná je malinko podobný, ale vlastně jedinou opravdu New Weird knihu, kterou jsem četla, tak byly Kazi městí Martina Bečana, a to přitom máme doma Čajnu Mievila a další podobné autory, takže určitě bych měla z čeho vybírat, ale prostě jsem se k tomu ještě nedostala. Pátý bod. Existuje nějaký fantasy autor, od kterého si kupuješ knihy automaticky? Ano, existuje. Dobře, tak ta otázka asi měla znít, který autor. Tak u mě je to Garth Nix, tedy autor zmíněné Sabriel. A vlastně i svým způsobem Marissa Mayer. Jak tady můžete vidět, mám tady i další dva díly, i když se mi první díl příliš nelíbil, tak stejně jsem si ty další dva koupila. A když už jsme u těch Mayerovek, tak Stephenie Meyer, tedy autorka Stmívání, je pro mě svým způsobem taky vlastně must have, i když je to spíš té nostalgie, protože Stmívání mě taky neminulo, i když teda jsem začala filmovými podobami. A nečetla jsem od ní tedy Specialistku, ale sérii kolem Stmívání mám komplet, včetně tedy Života a smrti, tedy Stmívání po 10 letech s prohozenými postavami, to znamená místo Belly je tam kluk Beau a místo Edwarda je tam dívka Edith. A samozřejmě, jakmile vyjde v překladu Edwardův příběh, tak si ho taky půjdu koupit, jo? Protože prostě je to srdcovka. No, já vím, že to není nic extra božího, ale je to srdcovka. Šestý bod. Kde obvykle nacházíš doporučení na nové fantasy knihy? Goodreads, YouTube, podcast, Instagram. Já hodně sleduju konkrétní vydavatele, které mám ráda, což je tedy Argo, je to Host, je to Epocha, samozřejmě Albatros Media. Takže většinou se o knížkách nových dozvídám právě z jejich kanálů a je to dost často Instagram. A nebo přímo webové stránky, newslettery a tak podobně. Do podcastu nemířím primárně pro knižní typy z fantasy literatury. A Goodreads je super věc a zejména tedy, co se týče zahraničních knížek, tak vnímám, když je nějaká knížka ze zahraničí hodně nahypovaná a potom třeba mám i radost, že se dostala k nám, že ji někdo koupil, práva přeložil, vydává v češtině, takže jo, Goodreads je pro mě hodně silný spojenec. A přiznám se, že já teda bych bez Goodreads nedala v podstatě vůbec nic, ani videa v repapy, které točím, protože asi prostě nepamatuju, co jsem četla před měsícem, že jo. Takže Goodreads ano a můžete si mě tam najít, teda doufám. Sedmý bod. Na vydání které fantasy knihy se těšíš? Tady zůstanu u Hosta, jeho oblíbeného. Těším se na českou knihu na Stereu, jasně, pokračování a Slouchače Faji od Petry Stehlíkové, takže na Sterea, a z překladové literatury se těším na novou knihu od Siri Petersen, tedy od autorky Odinova dítěte a tak dále. Už oznámili, že tuto novou knihu koupili, takže až bude, tak určitě si pro ní poběžím hnedka v první vlně. Osmý bod. Jakou mylnou představu, kterou lidi mají o fantazi, bys chtěla vymazat? Moje mazací přání se týká především, řekněme, autorů fantastiky, spíš než čtenářů, a to, že fantasy svět nemusí mít pravidla. Naopak, pokud vytváříte úplně nový fantasy svět, tak musíte ta pravidla nastavit, vytvořit a ten svět musí být konzistentní a držet pohromadě. Jakmile ta pravidla nemáte, působí to jako salát a není to uvěřitelný, takže i fantasy svět musí mít pravidla. Svoje vlastní, ale prostě bez nich to nejde. Respektive, když jste zkušený autor a víte, jak ta pravidla efektivně porušovat, pak ano, ale aby to potom nedopadlo jako v jisté nejmenované knize, kterou jsem četla letos a radši bych na to zapomněla, kde prostě ten svět se tváří jako něco, co vychází z našeho známého světa a přitom tam nefungují podnební pásy a vůbec, no prostě, však víte. Devátý bod. Kdyby se tě někdo, kdo nikdy nečetl fantasy, zeptal na to, kde začít, které 3 knihy by to byly? Tohle to je hrozně těžká rada. Nicméně jsem našla 3 knihy, které bych doporučila, které jsou moje, svým způsobem oblíbené a nějakým způsobem ukazují žánrové možnosti. Mám tedy Řeky Londýna od Bena Aaronoviče, protože urban fantasy.
Mám tady spad od Františka Kotlety, protože česká akční fantastika, zároveň postapokalyptický svět. A mám tady mou oblíbenou Sabriel od Gartha Nixe. Je to trošku experimentální, trošku klasická fantasy, zároveň je to young adult, je tam zajímavé zobrazení magie, takže tyto tři knížky bych doporučila prostě proto, aby si dotyčný mohl udělat obrázek o možnostech magických světů. A poslední, desátá otázka. Máš nového oblíbeného blogera, youtubera, instagramera, podcastera, koho chceš doporučit? V mém případě to není nikdo nový, já moc nové lidi teď v poslední době jsem nezačala sledovat, takže zmíním, co se aspoň tak trochu fantastiky, komiksů a podobných věcí týče, tak bych ráda zmínila tři lidi, které sleduju, a to je právě Zuzka anotuje / bookista, od které jsem převzala tento tag, a potom sleduju Hanku z kanálu Všechny moje stránky, stejně tak Tera, The Reader. Terku, tyhle ty dvě holčiny obě mají rády jak fantasy, komiksy, Terka hlavně Naruta a další mangu, takže jo, na tyhle ty tři osoby hodně dám. A to je pro tuhle chvíli všechno. Já vám děkuju za pozornost. Jak jsem říkala, nechte mi dole vaše tipy na vaše fantasy knížky, případně odkaz, pokud natočíte podobné video. Určitě dejte vědět Zuzce v takovém případě, aby měla radost, že si její tak šíří. A uvidíme se u příštího videa zase někdy. Ahoj!